Next thing we knew, we were over South America, courtesy of an agency we couldn't officially name, working for a guy who sent units like ours to early graves every day. Technically, our luck was improving. So this Aguirre's gotta be some highly placed CIA spook to be out here solo. Uh-huh. I don't like it. I don't like any of it. Hey, Flynn, right? What's our ETA? Flynn? Huh. Mr. Pilot, sir? ZZ Top. Come on, dude! Počkej, počkej, teďka jsem si dal trefku. Hej, pohodě. Now you see these cheap Russian RPGs, they're easy, man. To je klasicky, může každý den. Tak uděláš si srandu, že každý den tady normálně střílej, jo. You got it, boss. Man, this is Ghost Rider reconfirming insert 6449. 64. 6. 5. Zas tahle šupánská zbraň, jo, není zas tak špatná, jo, ale... Počkej, proč bych měl jít za ním? Že jsem otrok. Já si to pletu... s jinou hrou, tam jdete taky pořád džungle. Se jenom podívám, můžu to použít jako dalekohled, že jo. Jo, mám pořád tu broku. No, co se tady stalo? Kdybych ji slouvli a neběžet. To jako profi voják. Hell of a firefight here. I guess some of these are Aguirre's guys. Je, on nejde zabít. Já mu chtěl pomoci, ne, že ho zabiju. Počkej. Jsem to sebral, já mám 3 zbraně. Ne, mám 3 zbraně. Já chci tuhle zbraň. Kde je broka? Jedničku. Jo, baby. Nová zbraň získána, super. Vidí, no zase no. Dva body. Počkej. Co? Ježíši Kriste, jaj kluci, jdi do prdu. Ten je sprostej docela. Aguirre is still alive. They would have taken these bodies otherwise. Yeah, it's a clue. Aguirre must have left it. Match is right there. Fits right to the grid. We gotta go upriver. All right. Call Flynn. Flynn's gone, Hags. This just gets better and better, don't it? We got company. Proč ne? To bych si vzal domů, když nebyla elektřina. Foot mobile's coming, 12 o'clock. Got it. T-Mobile nebo mobile? Přepadli nás! Oh,
Dobrý, dostal, to je důležitý, já zatím nebudu moc vylejzat. Hlava. Jochu, se tam nepleť. Hej, blbej strom. Ty krásu, jsi přehrál, ne? Kde je? Tu, abych měl lehnout. Já ho nevidím. Tyhle tam neléz, ale... Jik? Co? Kde je budova? No to jde i vodou, to je nádhera. To zkusím vodou. Tak ale běž. Napadne mě ze zadu. Jsem ještě neskoušel. Co, kde jsou? Ale co to je? Tyvo, RPG? To jsou moji! Ne, moc pomalý, pojď. Jeď! A ty ses tu kde vzal, opičáku? Ježíš. Dobrý. A ani to asi k ty vodě, ne? Už si nepamatuju nějak jako. Je další RPG? No, já se budu muset vzít asi. To nemá dalekohled, tam ta první má prd. To se trefit, ale není špatná, jo? Tak jo. Odkáď! Co? Co to je za binec tady? Hledám a nenacházím. Objekt to complete, ok, hotovo. Hoši, pojďte. Jsi měl vzít něco jinýho, ale... No jedí transport. Tohle si berem, to je dobrý. Transport je? Nějakou lodičku jedem. Já budu řídit? Oh bože. This weapon shit though. You think Braidwood's telling us everything? How the fuck should I know? Nouzí zbraně a náboje. A dají trošku nahard. Stačí. They gotta be on someone's payroll. Whose? That's the question. Like someone interested in Aguirre, I guess. Se líbí, že tady nejsou všelijaký hodvary a jiné věci. Ale vy máte mapu, jenže tam mám nejspíš teďka webku. Ptáci. Just keep scanning. Radši zastavit. Why are they just watching us? Wait, I saw it too. Oh, there was something up there. Bush, did you see it? Tam rychle zbyl pěšky. I don't know, I'm seeing shit. Hello, just get us out of here. No, ale tamhle běžej. Od Grey Ridge má nožičky.
My jsme dojeli. Everybody out. Maybe one day we'll visit somewhere like this and not shoot the natives. No, není vidět, no. Sure we will. Další, ale pohněte trošku. Jste řekli, že o vás nevím, ale já o vás mám takový menší mínění. Já vím o vás. Vy to nemůžete skákat. Zase brokovnice, možná, že ta broka tady bude účinnější než tohleto. Ale ne. River to follow a lead to Aguirre, but we're low on firepower. Okay, I got a bunch of kids just rushing away here for a rainy day to dig, but I'll put in the air for you. How's that? Many thanks, Ghost Rider. All right, let's go. Tohle neznám. Bomba, ty vole. Jsem našel poprvé, vážení. Aj, pojďte i Kongu. Pije a ještě má nohu, jako kdyby byl zamilovaný. Jako vážně. Zas něco jede. Nejede, tak letí. Sorry. V pohodě. Je někde zbraň? Se hodně běhá tady v té misi, dost škodů. Co je, máš obtíže? Běž. Nemusím koukat na zadek. Jo, tady je další. Aha. Jop. Tam druhou medaili, nebo co to? Aha, drop. Tak, to je první výběr. To je za co si to vzít, tě. Primární, sekundární. A poškození nic moc, přesnost nic moc, asi si nechám to primární a... Kam zvizeli? Jo, se, oni mě tady nechají samotného v džungli. Okay, Bravo 2, that's cool. Ghost Rider out. Co je tady? Bych na něj viděl. Tře, co ustřelil. Proto jsem si to měl vzít, jasně. Mám novou zbraň. To je fajn. Ne? To nemusel přebíjet. Ty mrtvej? Vypadá to tak. Tak hurá do člunu, ale... Riva, riva! Tak jak s tou myšou? Co tady? Od kdy tady jsou ko... Jo, to je na ty lodě. Jedem. Já to mám ještě řídit, no to je super.
Vážení, nemám jít pěšky. No už neprojedeme, hoši, no tak na co? A tamhle. Trošku renovace vy, chuligáni. Au. Kej si. A já mám přebyto, ty vole. Tak, dobrou noc, ona už mi nepiš. Odpor je marný. Už dalo by se to tak použít. No, nevidím, je tamhle. Ty zvuky jsou pod tím mostem, ale je dobrý ten zvuk. Od minule, jak jsem to tam dal. Ještě tu musí být někde. Diablo! Ty vole, Diablo! Nejoblíbenější hra, zabije mě. Proč se nemenoval Pedro? On se jmenoval Diablo. To je obojživelník určitě. Tak pojďte holky. Střel nevidím. Už oni nejsou skoro vidět. A jo, není špatná ta zbraň jako. Se uznám. Někde je. Hlava pěkná. Tak. Já jsem halušku nebo tam je? Je tam. Už tam není. Tam je další. Dobrá, já toho zkusím odstřílet trošku. Tak. Každý má rád akci, ale když musíte saveovat, tak musíte trošku saveovat. Tady je ještě bobr. Když jde malý bobr spát, musíme ho uspat. Tady mám běhat s bombou, ty vole. Čekej, uhni! Kde je? Yeah.
Dobrý, tady není. Ty vole, jich je. Ani to neskoušej, hochu, lehni. Tu taky. Tak tenhle to stihnul. Jsou. Pěkně se ukloň, ano, než umřeš. A mám malý zásobník a blbě se tu běhá. To zase kvůli tomu schytám, ne? Vypadni! Měli by být přede mnou. Tak to jdem zkusit takhle. Co? Vypadni! Já nechci, aby mě něco... Občas se tu chodí blbě. Napadlo ze zadu! Hele, já můžu nastoupit do auta, ale to je nebezpečné. Ty nejseš můj? Jseš můj. Tak to budeme dělat jak praví vojáci, půjdeme slowly, no. Poraký. Po cestě. Tam na něj nevidím. Je dobrý, že tady, že tady můžete nahoru. Jsem ani nevěděl. No, asi nás obcházejí. No tak! Dobrý. Ty tam jsou dva minimálně. Ty půjdou. Pěkně umřel. Ty vole, nestačil. Ten, to byl dobrý zásah, já bych řekl, že jo. Tohle je palec nahoru a doprava. To prčic. Tam škvetem vzadu. Se vystrkuje bradu. Tak aspoň, že ty parťáci tady něco dělaj. Ty nejseš můj! Pojď! Nikdy se neotáčejte zády. Když už máte umřít, tak umřete se ctí. Target je dole, okay. To je lepší tamto, jo. Ne! On zdrhnul a já tam nevidím, kde je. Tak, ten už nevstane. Mám si to vzít. Nechám si tohle. Tak, hurá na auto. Kde je ten auťák? Jsem ještě nedojel. Radši vyhodím. Oni nejsou doma! Normálně nejsou doma.
Oh! Se dobře povedlo. Je jeden. Dobrý, gata. Matata. Ale teďka nevidím. A kde jsou? Jdou? Nejdou. Ty jsou šikovní. Hele, musel zalist. Beru tohle. Ne, prosím, ne. Ty vole, tam jich je, pojďte holky. Nestihnu. Já myslel, že jsou všichni. No. A tebe si vezmu na dálku asi. Uc! Kolega mě zachránil. Já vím, že tady jenom čumákuju, ale... To je hodně daleko toto. Tak, trefím se. Měl by být dole, jo. Tady už je čisto. Nemusím se bát. Jsou náboje. Tu RPGčko. Brokovnice, ale... Nic pro mě. Další. To je dobře v zemi. Ještě bude na pile. Objekt complete. E a M. Vstup potichu. No tak to nevím teda. Aj potichu. A budu pokračovat odsaď. Díky moc krát, že jste došli až sem. A zatím zdůř.